Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz. Ty nejlepší ceny na celém internetu. FNG, sir. What the hell kind of name is Soap? Things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head. We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you, and pray they don't eventually decide to hate you for it too. Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open. Got a new batch hitting the pit today, sir. I'll send you the best I find. Čau lidi, my jsme VRPro.cz a já vás dnes vítám u gameplay z Call of Duty Modern Warfare 2. Ano, a mám tady single player. A já doufám, že jste si užili na začátek cutscénu pěknou, dlouhou. Takže, já jsem si vždycky myslel, že teda typek je tak malej, ale potom jsem se všiml, že klečí. Prostě já jsem se tomu tak tlemil a on potom vstal, no. Tak, nevadí. Vezmeme si zbraň, OK, F-kem, to jsem, že R-kem, nevím proč R-kem, ale OK. No. Warning, life, firing range. Keep gates closed during active use. Blah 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 blah. What's up? Ha. Boom. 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 Tady postříme pár terčíků, aby neřekli.
Zarobíme si u toho peníze. No. Já jsem dobrý. Tak je necháme vykecat, jsou šťastní. Jo. OK. Zase jich tady pár postříláme. No, typ jsem hrál basket, počkat. Ha. Ne, hrajte. Hraj. Fuck, jde to? Co je? Yep. Wallbangs. No, granáty. Enjoy it! Jo, pozor na to. General. OK, jdeme. Nemůžu s ním vás hrát? Pič! Niče. VT? Aha, dobrý. Stop. Security checkpoint ahead. Oh yeah, bro. What are you doing here? Oh, you repeat a car. Okay. To je chrápe, ty vole, ne? Jo, tapkem. Oh, ale tanky, kamarádi. Nemůžu najít, okej, nemůžu. Co ty? Hulíš, jo? Doutníka. Kubánský určitě. No. Kam to jdem? Ježišmarja. Rašovat musíme, jo? No to desert to samozřejmě. Nic jiného, jo? Šmejdy, nejmeš něco. Ha. Tady bez snipa, ne? Myslím, že tady potřebuji se snipou. Nemáš mi dát zbraň náhodou? Otevři... Tak to nebylo tady. Bylo, ne? Otevři to. No, je to jasný. No, ACR-ko! ACR-ko! No, to je pěkný. Tak je pěkný. No, ACR-fotv. Chupkins. Fuck! Zabal jsem dítě! OK, to asi nebyl nějaký extra rychlý. Bum. Už mě dávno zabili. The knife edgekem. Bum! Hajzle. Bum. Tu přebít. Allah had ban, bitches! Fuj krásu, taky špatné skore, jo? Regular. Tady byla spask... WTF? Tady nebylo. WTF? Hele. Co takhle si zahrát na veterána? Ne? Já si chytit rage. Tak, že se jdeme na hardnet. Jo. To tady nebylo, ty vole, to se to tady vzalo. Ej, vole. Miniuzy, počkat, si vezmu. A Skara si vezmu. OK. Skarap. RPčko. Já chtěl to RPčko. Ty vole, jaká kamerka, ty vole. Co je? Alarm. To už střílí po nás, jo? Aha. To je nepříjemný. No. OK, takže první se u konce, dáme si ještě jednu. Dostali jsme achievement. Back in the saddle. Zpátky v sedle. US Army. To je grafika. Military
wars in the history of man. Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is a different... Oh, open gunna, bitches! ...and utter destruction. We can't give you freedom, but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel. Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's... Nope, to my bitches! This is a time for heroes. A time for legends. Shepard! Written by the victors. Let's get to work. OK, náš generál je Shepard. Oh fuck, to už ležíme? Tak to bylo rychlý. Ale Shepard! No. No. Jaká podoba tam bude? Co máme za shit? Oh. OK. Kde jste? Na bráku nejste? Ne, jo. OK, budu vám věřit. Ty krávo. Dobrba? Hehehe. Mám. Ty vole, to je takový nice poster, že vám za to nikdo nenadává, ty vole. No. Bom, to našijem někam. Kdeže to jsme? V jaké zemi? Ty vole. Jsem zapomněl, že hrajem na hardy, že? Ty sedíš, vole. Ti nechala ženská, vole, nebo co? Bom, vole, tam naši, ty vole. Takovou šlupku nejvíc, ale tank, to ten nám už asi nepomůže. Jo, ty tady jíš, jo, jako, jako tady nestřílí po nás nikdo, ale ty tady jíš, no tak, ty krás, ty máš dobrou texturu brýlí, To skoupil kde, ty vole? OK, postříme tyhle. Já vím, že jsou na mostě. Už nejsou na mostě. Můžu nahoru? Ne? Můžu? Ne? Pusťte mě nahoru! To se mě dojel. Ne, já furt mě tam nechcou pustit. Můžu tam pustit. Konečně. Ty vole, není možné. Co je ženská už tě? Vole, vzal zpátky nebo co? No tak s váma, jako to mám mít s váma, jo? No tak to si... Jo, ještě do auta. No, to je nejlepší nápad, jako. No, jo, jo, hele. Opět kamarád, tak to by šlo. To velký má prstí kama, ne? Bum, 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 quick scope. Tu kráso, 360 dáme, ne? Nebolí ti teda hodou? Aha. Ne, tak nic, no. Asi tě to škrábalo, ale OK. Speedy! Punta Gorda? VTF? Gona? Rusty? Chicken? Na to bočem, tak nic, no. Ty krás, to je pěkný obrázek. No, ani znám proti té grafice, jako no. Jen přece tam V2, trošičku starší kafičko. No, vy jste šťastní, no, to za chvilku nebudete. Bigger, Bigfoot. Velká noha, jo? Ty máš velkou nohu, ty vole. Co tam je? Kašmír? Krásně spadne, ne? Nebo ne? Potom mají tyhle, to dostavil. To je tvrzené železem, ne? No, to máš pravdu. Hunter 2-1. No, bitch! Tak nic, no. Vy po mně půjdete. Negative.
Vy jste svině. Tam je! Nahoře! Vole, vy se slepí. Tam! No, to bylo zajímavé. Na Hardenet. Ježiši mare, že tam je Chris? Jste se namnožili tady přes noc nebo co? Aha, v baráku, dobrý. No, to jste se tady tak všichni těšili. Bim, bim, bim. Tam se, že jo? Rašo! Ale? Ne? Ou, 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 ou. Ty kráso! Jak tam bylo? To je nějaký pochod? Za železem nebo co? Vypadli z toho auta. Tady jste. Jako mám nějaký neprůstřený dark tanker, já jsem si nevšiml. To asi jo, ne? Au. Au, to jsem měl stát ještě, aby. Pamac! Polizám! Ohohohoho. Geosnácky, jaký mba nemáte? Ne? Tak ne, no. Jo, jo. Kačko. Pěkný. RPDčko, hezčí. Geosnácký, no tak to si nechám líbit. Tady to taky fajně opé, au. Flashbang. Fajčí. Asi ne, že? Ten není ten. Ten není, fal. Oh, vždycky jen gidrkil. Oh. Hele, aha, aha. Teda asi není quick draw, že? Nevádí. Ty kráso. Dobrý, přebijem. Na au. Už jste šli, jo? Tam nahoře v tom okně. Ok, to by bylo to čistý, jo? Byla rychlost. US Army jede. Píše Rangers. Ranger. Bitch. Počkej, můžu nahoru? He? Ne. Jo, počkej. Nahoru asi. Počkat. Ne. Utfe. Ty střiš. Follow, já vím. No běž, ne? Ty krásy někoho zabili, to není možné. Ale tam jo, jen tak. O, tady taky. Tam je víc. Počkat. Aha, to bude jediné, jo? Oh, fuck! Aha, takže Harden nebude taková procházka ružovým sadem, jak tam vidím. No tak OK, no. Kdyby to, ou, oh, ty vole! Já chci fajček, kid. Nebo stopping power. A nebo side of hand! No, nechci ty vidět, když jsme hráli s Engim. Na veterána. Call of Duty 5, kterou jsme dohráli o prázdninách. Ty vole, to bylo rageu. To jste měli vidět. To Engi to rozchodil, jo, ale já jsem na tu nervy teda neměl. To už jsi pomalu tě loknem. To jakože fakt ne. Ten někdo? A Gokside, hele, nechci. Tady jde, jo, kamarád, počkáme, vezmu geosnacky. Mini Uzi, počkat, se vezmu taky, zkusíme. Je za Uzina, tady. To je opřená, ne? Je s tlumičem? Ne, má tlumič. Jsme si křiví, ne? Chytit granát. Granáta do držky a jdeme dále. Chce to teda zničit? Nejde. Ještě aby to šlo, že? Ne! Pryč tady máte škola! Pryč!
To je škola, ne, tam dole zítra pryč! Ne, tak asi tady musím projít, že? Vidím, to asi nepůjde. To je škola, ty krátky, jsem se až všiml. To jako stojí před tebou, si nevšiml, nebo co? Ježiši... Aha, tady jsou ještě tabule, jo? No, a ty soli jsou... To chci taky nastavit, tam se tady úplně luxusní taháky, to je úplně... něco luxusního. Mhm, koš. Mhm, prázdný. Tak to, to co se vyjímalo, kdy? Jo, v tom portu, ne úplně. Ty kráso, to mi naprav. Aha. Já jsem český, jo? Ty už vlastně nic neřekneš. Nikdo? Ty ležíš. Soumrak jakýsi. Ježiši. To je all. OK. Co to je tady? Jaké čerpadlo? Se jo, že? Ještě něco? Co to je vysavač? A baterka. Tak nic. Hohohohoho. Nice. Akačko, beru. Takový hybrid, ne? Nevedete? OK. Taky cel, snipery, nebo cos? Bam. Kde jsou všichni? To se mi nějak nezdá. To ne. To je dobrá past. Oh my god! Aha, to bych byl snad, jo? Ohohoho! Aha, jo, to mu udělá vždycky radost. Bum, bum. Co? Mhm. Chcete říct, jak se tady toho vyrábělo? Obrázek. Aha, obrázek. To je pěkný. Mhm. Ty krásky asi neuklízeli moc. Lastimosa. Shepard! Gentleman? Gentleman, gentleman. Kde je psaj? Psaj to asi není, OK. Danger close! A já si myslím, že bychom to tady mohli už ukončit, ne? Už bychom řekli, že, už bychom řekli, že natáčíme docela dost dlouho. Takže já to tady ukončím. Takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě nezapomeňte nechat like, komentář a já se vám určitě u dalšího videa. A tohle je možná první video, kde už uvidíte našeho sponzora nového, což bude internetový portál key4u.cz. Uvidíme, nechci nic slibovat, možná jo, možná ne. Ale já se tady budu těšit u dalšího videa, takže zatím čauec.